Vítejte zpět na Movie Night Live s pořadovým číslem 72, podle mě. Je to tak, že to, že co ničem si dneska zhodnotíme poslední zápas Oktagonu. Stalo se to, že jsme poprosili Oktagon o dva lístky. Původně tam se mnou měl jít Ondra, ale jakožto zaměstnanecký benefit. Nakonec tam se mnou šel Kocourek, kterého všichni dobře znáte z našich streamů. A dokonce, když si dáte extra.cz, sledujte. Potupa pro Kinslova mače. Šok, kauza. Potupa pro Kinslovu manželku Lela v první řadě. Krásnou Pavlu nechali sedět až za mikýřem. Až za mikýřem, ty vole. A sledujte, když se to tady proklikáte. Mně se líbí, jak to píšou, jak kdybys byl prostě jako... I Kocourek je tady. Kocourek tam se mnou byl, zaměstnanecký benefity proběhly. Tentokrát benefity využíval Kocourek. Kocourek time is incoming. Mně se líbí, ale jak to napsal, jak kdybys byl prostě nějaký odpad, jakože... Až za mikýřem, jo, jakože... ale prostě jako... Tvůj! Blech! Jakože... Je to smutný příběh. Zároveň my jsme se tam s Pavlou bavili a společně jsme si to s ní tam hrozně ten zápas užili, protože i přesto to bylo jako vypjatý hodně. Jak kdybych byl takhle jakoby blízká osoba toho fightera, víš co, tak si říkáš, ne, nebudu se moc zapojovat. Kam odcházíš? Nebudu se moc zapojovat, víš co, prostě nechám ho se soustředit, má tam jako svoje trenéry, který mu mají říkat, co má dělat a tak. No. A my jsme prostě se zadu slyšeli jenom vždycky. Jo, Paťo, drž si ho, koleno, look at, víš co. A tyhle těch inputů tam bylo tolik normálně. Ale on poslouchal teda mimochodem, jakože bylo hustý jo. To, že jo, ty jsi tam vlastně nebyl, já na to mluvím, no. jak bys tam byl. Vlastně. Ale my jsme přesně slyšeli prostě, jo, prostě koleno. A Patrik, ty vole, přesně tam začal dávat ty normálně ty údery, který trefoval, tak byly na poput prostě jeho manželky Pavlíny. A to je krásný. Un poco más. Muchas gracias. Te presentamos el Poco F5. No pierde el tiempo cargando. 67 vatios de carga turbo. 100% en 38 minutos. Es una belleza. Tiene una pantalla AMOLED de 6,67 con resolución FHD Plus más de respuesta rápida. Bajo consumo y colores nítidos. Tiene 2 GB de RAM. Y teniendo 12 GB de RAM y no teniendo 12 GB de RAM, son 24 GB de RAM. Gracias ICZC por su apoyo. Někdo ti volá? To vezmi, v pohodě. Klidně vem, Martine. Pojď v klidu. Slovinsko. Dobrý den. Krásně. Vyhrál jsem! Další vítězství! And still! The reigning champion! Undisputed, ty vole, undefeated. Ale přesně, co když je to kontakt z vesmíru? Když reálně prostě jako ti zkoušejí volat, vole, mimozemštěný. A ještě nepřišli jakoby na správný jako AI, který by dokázal transformovat jejich řeč, ty vole, do naší. Nevím. Ty vole, ty umíš maďarsky? Slušná ostravština. Jdem se kouknout na jinou věc, jo. Tohle je pro mě téma, který zase... Všichni, co sledujete internet, tak jste to už pravděpodobně viděli, jo. Ale Novby je streamer, ke kterému já jsem měl fakt jako speciální vztah. Jeden muž se rozhodl prostě v momentě, kdy máš všechno různě jako naumělkovaný na internetu, všichni se snaží jako tvářit se, že jsou lepší, než skutečně jsou. Na Instagramu prostě ukazují svoje životy, které jsou ve skutečnosti horší. Tak jeden muž řekl ne, jeden muž řekl prostě já to budu dávat ven autenticky, naprosto tak, jak žiju. Jako, a to dělá samozřejmě každý IRL streamer, ale urýkl se tím, že to je ještě jako v ústí, tak je to prostě o to víc spicy, o to víc mňamy. A teďka, když jsem tohle viděl, tak jsem si říkal, jako, možná, že jsem ho přecenil. To, že jsi schopnej 2,5 roku streamovat, mít na to napojený donaty, mít na to napojený bankovní účet a nemít živnost a neodvádět z toho daně. Když se znáš
s veškerýma ostatníma streamerama, který ti můžou říct, co máš dělat, proto aby ti nehrozil brutální průser z toho, abys nedělal trestný čin. Tak to je fascinující. V tomhle je Adéla poctivá, jakože už chápete, proč Adéla dělala velký deal z toho, že má živnostenský oprávnění? Takového lapili detektivové v Ústí nad Labem, a to přímo během živého vysílání. To přímo během živého vysílání. Popíjel, jindy zase vařil v lese na ohni, anebo si hrál s míčem. Nedělal to ale zadarmo, mladý... Mně se líbí, že hraní si s míčem je jako signifikantní porce jeho streamu, kterou se tam prostě rozhodli dát. A nebo si hrál s míčem. Streamer za vysílání podle detektivů ze všech koutů Česka pobíral peníze od svých diváků. Ty lidi mu posílají peníze a on za ty peníze vysílá 24 hodin svůj život. Státní zástupkyně nám nedala souhlas se zadržením, museli jsme si po něm operativně pátrat. No nezbylo nám nic jiného, než si stáhnout tu streamovací aplikaci a stát se na nějaký čas jeho fanoušky. Sledovali ho každý den ve dne v noci a vyplatil. Streamer totiž jedna... Sledovali ho každý den ve dne v noci. Byla to operace, do které směřovalo úsilí 4 let. 4 roky směřovali, 4 roky detektivové sledovali tohoto mladého streamera a snažili se pomocí letových čar a pomocí hvězd určit, geolokalizovat jeho polohu. Nakonec se jim to podařilo s pomocí moderních technologií, jako je mobil a aplikace Twitch. Jednoho dne zamířil vlakem do Ústí nad Labem a celou cestu... Ani Sherlock Holmes by ho nenašel. Tenhle ten frajer prostě normálně, já doufám, že tenhle ten frajer, ten mluvčí, bude mít Jiří Píša, že bude mít normálně někdy nějakou scénu, kde jenom takhle jede s těma očima, víš co, a máš tam ten slow-mo vizualizaci toho, co musí udělat pro to, aby prostě použití dedukce. Byla nám nic jiného streamovací aplikaci a stát se na nějaký čas jeho fanoušky. Sledovali ho každý den ve dne v noci. Každý den, ale jako tady je na tom blbý to, že tady je, co to je, CNN Prima News, jako pravděpodobně nebyla k detektivům fair, podle mě. Podle mě ta reportáž šla udělat bez toho, aniž by řekli, sledovali ho každý den ve dne v noci. Myslím si, že... Že to není to úplně pravda, pravděpodobně. Totiž je, jaké tak bylo jeho překvapení, když ho na nádraží přímo během vysílání vyzvedli jeho nejvěrnější fanoušci, ústečtí kriminalisté. Ten člověk s námi spolupracoval, on si byl vědomý toho, že je nějaký problém ohledně daní, ohledně odvodů, nicméně vůbec mu nedošlo to, že by se mohl dopouštět i trestného činu. 10 000 lidí prostě využívá těchto služeb a inkasuje za to nějaké příjmy a myslí si vlastně, že vykonává nějakou uměleckou činnost. Tohle není pravda. Streamer se dopouští neoprávněného podnikání. Streamer si podle policie vydělal více než 1,5 milionu korun ke svému příjmu. Money. Jak jinak, než na internetu. Já jsem se s těma plecajtama, ale řekli mi, že streamá 2,5 roku bez toho, jako aniž byste měl jakože živnost. Jak se vám to povedlo? Se nám třeba jako chvíli něco, že budu muset zaplatit. No a tak jakože to je moje blbost, že jo. Ale dopadlo to dobře. Policie apeluje takhle na to streamery, aby se tady zařídili to živnostenské obho. Jako já se ve finále směju, já se tady směju toho, jak v té reportáži působí úplně příšerně tyhle ty záběry, ale jako kdyby... jsme měli nějaký takovýhle průser a CNN Prima News vybrala ty nejvíc spicy věci tady z našich streamů, tak si myslím, že bychom neudělali také vůbec dobré jméno streamerské komunitě. Přesně tak, co oniž to končí, i když to není sám. No a co, Martine, smiř se s tím. Smiř se s tím. Díky, že jsi člen 2 měsíce, ale smiř se s tím. Já to končím. Ty chravo. Tak dobrou noc, dámy a pánové. Mně se líbí, jak ty streamy končíš reálně, že prostě jdeš do prdele, že se zbalíš na tom streamu prostě. Se normálně zbalíš prostě a pak jenom čau.